návaznosti na předchozí Doom Lore video o celém příběhu velkého Doomslayera tu máme další celý příběh, a to o bytosti, která stojí za vznikem Doom Univerza. Davath, také známý jako Temný Lord. Nejprve se podíváme na jeho historii, kterou nám předkládali makerové spolu s otcem, a následně na to, jak to bylo doopravdy. Každopádně, pokud se vám toto video bude líbit, nezapomeňte hodit like, odběr a zvonek, čímž podpoříte růst tohoto kanálu, nebo skrz Patreon a podpořit tak nezávislou produkci tohoto kanálu, což povede ke zlepšení techniky pro tvorbu těchto videí a streamů. Jinak vpravo nahoře budete mít kartičku odkazující na celý playlist Doom Loreu. A také se nezapomeňte podívat na připnutý komentář dole pod videem. Na počátku věků se zjevil otec. Vytvořil mnoho civilizací, druhů, světů a dokonce i realit. Když se zastavil, aby si odpočinul po své cestě vesmírem, vytvořil Urdak a rasu makerů. Přesto však nebyl spokojený. Jako takový experimentoval, dokud nevytvořil Jekadu, první říši. Otec vytvořil obyvatele Jekady s velkou ambicí a bez jakýchkoliv omezení. Přál si je vidět prosperovat. Pak ukoval bytost, která měla být jejich strážce. Tato bytost začala být známá jako Davath. Davath byl první z nejstarších, úplně první z bohů stvořený otcem. Byly to bytosti takové síly, že na jednu říši mohl existovat pouze jeden. Davath vedl svůj lid k dosažení dokonalé společnosti a dokázali mnoho divů, protože nebyli zatížení nerozhodností. Davath cítil hrdost, když viděl svou říši usilující o dokonalost. Jeden problém však stále přetrvával. Jekada byla navržená tak, aby byla ve všech směrech nad Urdakem. A přesto byli jeho lidé stále smrtelní, zatímco makerové ne. Davath byl vytvořen otcem, aby se ze všech sil staral o Jekadu. A jeho děti, jako takový se nejstarší, obával jejich smrtelnosti, protože by zůstal sám, když už by jeho lidé nebyli. Jejich láska k životu a bezmezná zvědavost přiměli obyvatelé Jekady k hledání této nesmrtelnosti a Davath k tomu cíli brzy naklonil celou svou říši. Za každou cenu měli odhalit tajemství věčného života. Otec nakonec Jekadu zapečetil, vědom si toho, že Davathovo pátrání nakonec ohrozí veškerou existenci. Davath, pohlcený vztekem, si naklonil celou svou říši ke své vůli. To znamenalo pád Jekady a začátek toho, co mnozí pojmenovali a později znali jako peklo. Bylo to zhruba v té době, kdy Davath začal být známý jako Temný Lord. Bohužel pro tvorstvo peklo brzy našlo způsob, jak napadnout jiné říše. Byly pohlceny celé civilizace, zatímco Temný Lord vyzýval, zabíjel a absorboval sílu jejich bohů, aby se stal silnějším. To narostlo do takové míry, že otec osobně sestoupil do pekla, aby vyzval Temného Lorda. Z vrcholu ztracené pyramidy, zatímco ho kdysi peklo uctívalo, otec porazil Temného Lorda a vyrval z něj prapůvodní esenci a proměnil ji v životní sféru. Tím skončila vláda Davatha, ale i přesto byl pán zla přítomen. Zatímco otcova pravá ruka, Samur Maker Seraphim, ho prosil, aby zničil podstatu Temného Lorda, stvořitel odmítl. Stále si vážil svého prvorozeného a místo toho umístil Davathovu životní sféru do hrobky duší ve svatyni Ingmor, jediné části Jekadu, která byla dosud nedotčena pekelnou korupcí. To zanechalo peklo bez vedení a bez vládce. Uvězněn hluboko v pekle, Temný Lord šeptal svým modlícím se přisluhovačům lži a podvody o otci. Zuřil. Byl uvězněný, ale i bez fyzické formy mohou bohové stále ovlivňovat říše.
O neuvěřitelnou dobu později, zhruba ve stejnou dobu, kdy Doomguy dorazil do Argent de Nur, byla uzavřena smlouva mezi peklem a Khan Maker, vládkyní rasy Makerů. Otec beze stopy zmizel, což způsobilo, že Makerové byli náchylní k transformaci, nebo spíš v jazyce smrtelníků, smrtelní. Výměnou za více světů, které by peklo pohltilo, by Makerové získali sílu energie Argent, což by jim zvýšilo jejich moc a poskytlo jim návrat k jejich věčnému životu. První zmínka o Temném Lordovi padla v Doomu 2016. Říká se, že navázal kontakt s Olivii Pearceovou a tlačil na ní, aby zradila všechny, se kterými pracovala pro svůj vlastní zisk. Řád známý jako Řád 6 je také údajně v pekelné hierarchii přímo pod ním. V datadisku Doom Eternal The Ancient Gods se Doomslayer dostal do svatyně Ingmar, aby získal životní sféru otce, kterou si vyžádal Seraphim, protože otec by mohl znovu zkrotit peklo a uzdravit Samurovo umírající tělo. Doomslayer však zničil životní sféru otce a místo toho vzal životní sféru Temného Lorda. Slayer plánoval vzkřísit a poté zabít Temného Lorda. To by zničilo jakéhokoliv démona mimo peklo. Doomslayer vzal životní sféru do Luminaria v Urdaku, aby poskytl Temnému Lordovi fyzické tělo a následně zničil vůdce pekelných démonů. Po dokončení rituálu si Doomslayer uvědomil, že on a Temný Lord jsou fyzicky identičtí. Poté, co mu Doomslayer vrátil fyzické tělo, se ho okamžitě pokusil zastřelit svou super shotgunou. Temný Lord byl však chráněn štítem, což vysvětlovalo, že v Luminariu nelze prolít krev. Poté, co se za ním otevřel pekelný portál, řekl Temný Lord Doomslayerovi, že na něj počká v Imoře, hlavním městě pekla, a následně opustil Urdak. Když Doomslayer dorazil na předměstí Imory, přivítala ho obrovská armáda démonů, zrádných sentinelů a dokonce i vojáci z Jekady. Všichni vedení Davathem, nyní oděný ve velkém mechanizovaném robotickém brnění. Když noční sentinelové dorazili, aby se připojili k Doomslayerovi při jeho útoku, Davath se stáhl hluboko do Imory. Zde byl viděn, jak mluví s duchy připomínající Seraphy. Než se objevil Doomslayer, Temný Lord prohlásil, že svou touhu po pomstě nezastaví. Aktivoval svou Crucible a začal boj s Doomslayerem. Nakonec se teleportovali do trosek pozemského města zamořeného peklem. Doomslayerovi se podařilo poškodit Davathovo brnění. Temný Lord požádal, aby otec řekl Doomslayerovi pravdu, což udělal. Na samotném počátku byl svět Jekada. Prosperovalo pod vedením jeho vládce Davatha. Snažil se však dát svému lidu to, co měl jen on. Věčný život. Avšak ani bytost tak silná jako on nedokázala vyřešit tento problém, alespoň ne sám. Davath proto vytvořil Makery, aby mu pomohli při jeho hledání. Jejich strojové mysli se spojily při hledání klíčů k nesmrtelnosti. A ku podivu to našli. Když se ale ohlédli zpět na svého stvořitele, zjistili, že se nezastaví před ničím, aby vymítil zmrt z Jekady. Dokonce až do bodu, kdy se stane hrozbou pro veškerý život. Makerové se proto rozhodli nechat si svůj objev pro sebe. Rychle jednali a nakonec zapečetili Jekadu a Davatha uvnitř. Poté sfalšovali své záznamy, aby vymazali svůj skutečný původ. Přesto tu stále byl Davath. Jeho věčná nenávist, vztek zaviněný jejich zradou, pohltil jeho i jeho svět a nakonec proměnil Jekadu v peklo. Přísahal pomstu svým výtvorům a stal se mimo jiné znám jako Temný Lord.
Nakonec otec, vůdce rasy Makerů, pravděpodobně sestoupil do pekla a podařilo se mu porazit Davatha a zapečetil ho do životní sféry. I přesto však temný lord tahal za nitky, aby zorganizoval pomstu proti svým výtvorům. Stále měl silný vliv a mohl snadno ovlivnit slabé mysli napříč vesmírem. Jedna z těchto duší nebyla nikdo jiný než samotná Khan Maker. Davath zasadil do Khan myšlenku, že velká bestie jednoho dne přinese zkázu všemu, čemu vládne. Tato paranoia dohnala Makery k vytvoření stroje božství a jako poslední akt jí přiměl temný lord, aby našla střípek jeho vlastní moci. Zapečetěný otcem, který se zdráhal zničit veškeré stopy po svém stvořiteli. V návaznosti na to Makerové použili stroj na několika nočních sentinelech, ale bezvýsledně. Proces je přivedl k šílenství a ničil jejich duše. A přesto jednoho dne, v předvečer obléhání Taras Nabat, se v mysli Samura Makera Serafima, kancléře Khan Maker, zjevila vize. Objevily se jedovaté, vzpurné myšlenky a hlas zašeptal: Khan Maker nás přivede ke zkáze. Samur, zaslepený tímto nově nalezeným přesvědčením, hrál přímo do rukou temného lorda. Vysvobodil cizince z vězení, přivedl ho ke stroji božství a dodal mu obrovskou moc. Nezlomný, neúplatný, neústupný. Zrodil se Slayer. Doomslayer se stal nástrojem pomsty, nezastavitelnou silou vzteku proti všemu zlu, které peklo dokázalo vykouzlit. A přesto se Slayer nakonec obrátil proti svému pánovi. Přesně tak, jak bylo v plánu. Nejprve zabil Khan Maker, jakmile bylo odhaleno její spojenectví s démony. Potom se obrátil na Serafima, který se ho pokusil využít k tomu, aby se otec vrátil do fyzické podoby. Tak došlo na pomstu temného lorda. Urdak byl v troskách, zkažený a zamořený démony. Konečná pomsta. Temnému lordovi zbývala už jen jedna věc. Davath dobře věděl, že jeho monstrum, jeho Slayer, si pro něj nakonec přijde po své osobní pomstě. Neutekl, protože věděl, že ho bestie najde. Bude tedy muset zničit to, co vytvořil. Bude muset zničit nástroj, který mu poskytl pomstu. Po dlouhé a vyčerpávající bitvě nakonec Doomslayer porazil temného lorda. Smrtelně zraněný Davath odhodil čepel stranou a přijal svůj osud a zeptal se Doomslayera, zda má co říct, než svého stvořitele zabije. Doomslayer jen odpověděl ne. A Doombladem ho probodl přímo do srdce a zabil ho tak. Jeho životní sféra se pak vynořila z jeho těla a roztříštila se na kusy. Smrt temného lorda způsobila, že se všichni démoni mimo peklo rozpadli v plameny. Doomslayer však upadl do bezvědomí díky části své síly v sobě, která ho spojovala s Davathem. Serafové ho znovu zapečetili do jeho sarkofágu, kde zůstane, dokud ho znovu nebudou potřebovat. Tak, tohle byl celý příběh Davatha, temného lorda a navíc stvořitele Doom Univerza. Aspoň teď víte, jak tohle to všechno začalo. Jinak, zeď slávy patronů na Patreonu, kteří svými příspěvky podporí chod tohle kanálu, jeho budoucnost také nezávislost, co se týče produkce, protože díky novým pravidlům tady na YouTube už bohužel tento kanál skoro nic nevydělává, takže jediný výdělek z této produkce jde tady z Patreonu, takže díky všem, co podporují produkci skrz Patreon. Kdybyste měli zájem o tento druh podpory, tak dole v popisku máte odkaz na Patreon a tam nalezete veškeré informace, veškeré benefity, jako například, že uvidíte videa o několik hodin nebo o několik dní dřív než ostatní, anebo že dostanete odznáček v chatu na live streamech a mnoho dalších benefitů. Zároveň dole v popisku videa máte také odkazy na mé sociální sítě, na můj Steam, na můj PlayStation a také na můj Discord. A jinak pokud se vám toto video líbilo, dejte like, odběr, zvonek, sdílení, pokud ne, tak dejte dislike. Je to vaše volba, nic vás to nestojí, je to zadarmo a hodně tím podpoříte růst tohoto kanálu. Teď vše z mé strany, díky za vaši pozornost, uvidíme se u dalších videí nebo na nějakém livestreamu a do té doby dělejte to, co vás baví, bez ohledu na to, co vám kdo říká, mějte se.